Můžem to zrovna upgrade, no? Hell yeah, můžem. Tak. Atriola zbroj, ale... Odhalit slabiny, zlepšené údery, pomoc s léčivými kameny. Okay, takže, tahle ta zbroj. Zvýšení poškození u nepřátel zasažených ve vzduchu. Při rychlé střelbě způsobí poslednější zvýšený poškození. Okay. Tahle zase nepřátelům, které Atreus dusí, bude způsobeno zvýšené poškození. Zvyšuje omračující poškození Atreových útoků na krátkou vzdálenost. Okay. Když je Kratos zraněný, Atreus někdy nachází léčivé kameny. Jo, to je dobrý. A zvyšuje účinnost léčivých kamenů. Co asi vezmu, protože jsem slabý kokot a on mě furt oživuje. A nový očarování může vytvořit vzácný, ale to nemám prach. Cool. Tak. Teď si dáme... Požehnání obnovy. A nevím, co on tam dal. On tam dá nějaký to trpasličí požehnání na tu sekeru. Co už, no, uvidíme. Takže máme dva vedlejší úkoly. K jednomu se nedostanu, protože nemám cestovní runu. A druhá bude možná jde tady, no. Co dělá? Ej! Kdo je vzhůru, hoši? Hora, brácho. Dneska dobrý. No. OK. Má se dobře, chilluje. Tak jo, jdem. Marku, děkuju za 22 měsíců. Rion Lul, díky za nový otvíč, právě seba, děkuju. And what direction is that? It's mid-morning. The sun is over there, so... That's south. Southwest? Good. Momentíček, tady je ten vedlejší úkol. Duše z druhé ruky. Aha, on tady je? To Fafnirovo skladiště tady je? Takže tady jsou obojí. Jenom tam nějakým způsobem musíme proplout. Tak bych udělal nejdřív tohle a pak se když tak vrátíme zpátky. Bude to někdy na PC? Ne. Sony to nepustí, protože... Pro ně to je výhodný, když mají exkluzivku kvůli, nebo když mají exkluzivky, které jsou výborně hodnocené a lidi si kvůli ním třeba kupou konzole, že? Jim se nevyplatěj ty tržby z PC versus ta exkluzivita. Jo, ty vlky bych měl vyzkoušet. Ukaž mi, jak to vypadá. To fakt? Pičo, fakt jo, normálně. Elektrický vlci. Ať už do prdele. Je čupka. Tak. Co jsme měli? Já nevím, jestli tam jako bude ta cesta víc studima, nebo tady tímhle vnitřkem. Uvidíme. Možná bych mohl použít to spíš to, fast travel, ať tam jsme hned. A to jde akorát přidat do kompasu. Tam doběhneme. Saves us some time. No to nám ušetří čas, no, že tady nebudeme muset tyhle to omrazit poison. No teď by mělo fungovat už to. Kdybychom tady měli krystal, tak tohle si to přečtem. Ale já nevím, kde on by tady mohl být. Tam je akorát vědro. Aha, tady je krystal.
Na ten vedlejšák se musí doplout lodí. Kurva. Se asi budeme muset vrátit. Ne? Here. Boy. Interesting. Ten kompas těch těm úkolům vede správnou cestou. Jo, takže on teďka ukazuje, že teď musíme jako odsud pryč. A zpátky k té lodi, jo. Aha. Chápu. No, tak to se vrátíme v tom případě. Takže já chci udělat... Chci udělat ten vedlejšák, než budeme pokračovat v hlavní. Už jsme možná mohli jít trochu dál v hlavní a pak se vrátit pro ty vedlejší. Zpátky takhle. Poor Fafnir. There's a fine line between ambition and greed. Ten už je zase portnutý. Co to kurva? Aha. Kde jsme tady předtím nebyli. Jinak já si vůbec neboostím ty runový útoky, protože oni jdou potom jim dát jakoby nový level pomocí XP, já jsem ještě neudělal. Pak musím to tam upgrade. No. Teď jsem to vylutil, tady byla jasný, ta runová truhla. Jo, a tady můžeme tou lanovkou. Nebeský vozík. Tak. Father, do you think I could carry here now? No. But I said no. Okay. Žádný nošení. Jo, tady je ta držka, ze který jde ten černý smoke. Ale teď bychom se ho už měli zbavit, protože so máme to světlo. You know better than I. Thanks. Now watch your step. Carelessness will only delay us. Right. Yeah, they won't show. Well, there's a black breath. Tudy mám potom ještě budeme slidovat, asi až pojedem zpátky. Right. Gimme. Ta lepší zbroj? Jaká? Já nemám žádnou lepší zbroj. Jedině... To už mám. Hehehe. It's working. She was right. Pryč, temnoto. Let us finish this. Vypadni. To je on čo. Vanishuje, špína je pryč s tímhle s tím. Tohle to si představuje Tomio Okamura, že udělá s Evropou. Nice. No, jak si zalezem, to vypadá. To je, mám doma fakt pocit, že tadyhle tu pasáž by si užil, vole, Herdin. Nevím proč. You know,
Others said the giants used to visit the Midgard Mountains before they disappeared. Disappeared? Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why. Perhaps they returned to their home. Tjodnan? Maybe. I wonder if the face in Koko, the mountains is jenom ruka má, to musí být makačka. The mouth, we made it. More black breath. Ajajaj, další černý dech. Pojď, mám svítilnu. Nice. Nějaký collectible? Nope. Is that a deer? I don't remember stories of a giant with a deer head. Wonder who he is. Action is coming. To je leší. Pozor na tu černou špínu. Wow, what the f? Starkiller, děkuju za 50 korun. Elisvov, dík za 9 měsíců. Jak ten God of War vypadá luxusně? Nejenom vypadá, je luxusní. Děkuju za 9. Marku, dík za 22 měsíců. Děkuju moc Čere za všechny ty resuby, protože tady držíte teďko takový ten šílený subcount. Vážně si toho vážím a doufám, že si užíváte tady všechny streamy. OK, máme úplně novou oblast, jsem zvědavej, co tady bude. Tadyhle to potřebuje třem druhý krystal ještě najít. Nor fearful thrall, nor rooted tree, doth know my call. Are you sure about that? Ten vedlejší úkol, já k němu půjdu asi pozdějiš. Budeme potřebovat... Co kurva? Aha. Jaký zájeb. Co je kurva tohle? Jo, to by... No to budou fungovat ty jeho šípy určitě, ne? Is that sap? In a cave? Weird. Píča? Jak má tady to, jak tohle z toho můžu... Tohle z toho nepůjde, aha. Myslím, že toto, že to půjde odevřít, jakmile budu mít s tady těma světelnýma šípama, a ono nic. Budeme třeba ohnivý šípy asi, nebo něco takovýho. Míza jde zapálit. Aha. Nic. A co tohle tam bude snout? Aspoň půlku. Think there's a second light crystal around here? Dobře, tak potřebujeme ještě jeden krystal. Atreus, here. Yes, father. Počká, tady je asi vědro. Za prvý. Je někde krystal? Píča? A tady je. O, pěkný. Dobrý. Máme oba dva. A já nemám ještě ten jeden... Do prdele, vole, nemohl bys to udělat jednou bez mě? Is it the answer? Freedom. Sure, that works. Freedom. Go ahead. Kejkouna. Rouse.
What you doing? Lazy. Oh, thought maybe there'd be a bridge. Huh. Your giants mean to test us further. Pěkný. There's a crystal in that torch holder. Should I light it? Jasný, rozsvítil temný jeskyně, potřebujeme světlo. That helps, right? Teď budeme potřebovat světlo, páč tady je tma jak v říti. Skvělý čere, to jste určitě morie. These passages seem too small for giants. Why do you laugh? Oh, you're serious. I'm always serious. I forget. Mom always said you never took an interest in history. Giants are just a race, like elves and hold your folk. It doesn't mean they're big. What of the world serpent? Okay, in that case, giant also means big. There's only one. Jsou pěkně vyřešený pochodně pomocí krystalů, hej. Pak to tady máme. Jestli to můžeme odhodit. Ještě se mrknu na jíle, co to je. A truhla. Super. Morpheus, díky za 100 bitů. Romulusy, díky za druhý měsíc. Lucy vám díky za darování Saba Terezy. Obnova, šupinové nátepníky soustředění. Ty by mě snížili level, takže na to seru. Are you sure about that? Jsem si celkem jistý. Apex. Apex EOS, díky za pátý měsíc, děkuju. Tady cítím nějaký průser, čere, tady je ta lokace se mi nelíbí. Co to zase je? Dobrý, jsme trošili tři noční můry, alebo spíš dvě. Dva. Ježiši, ona spawne další. Zajebej ji už! Ty vole! No ještě že tako. Jo, já mám furt, já zapomínám ty vole, že mám ty vlky. Sorry. Jakmile přijde souboj, tak to prostě už řežu. Místo toho, abych to podržel a poslal tam nějaký vlky, no. Ajajaj. Moment. Kde je tady truhla? Ale co jsem našel? Proč tu mám reklamu ve španělštině na Avengers? Nevím, protože ty reklamy, to jsou chytrý reklamy a oni jsou dělaný podle tvojí DNA historie. Když to třeba zjistíš, že jsi z 1,5% neandertálec. Zdá se mi, nebo je z toho God of War už víc něco jako Dark Souls? Ne, není. Dark Souls nemá takovejhle hack and slash bojovej jistě. Are you sure about that? To to mi chybělo, tyhle, tak nádherně si je tady rozkápnou. Co to? A je, fuck, fuck. Dobře, podrž mi ho. Nice. It is over. Boy, another light crystal. Proč jsem do něj střelil? Respektive, co tady udělá jako tenhle krystal?
Jak dlouho ještě do konce hry? A nevím, jsem nikdy nedohrál. Nemá smysl se ptát, jak daleko jsme v příběhu, kdy už jsme byli a takhle. Jestli už jsem zabil tohodle, nebo tamhle toho. Je to first feel. Jediný co tady je, akorát dostanete spoilery a za ně ban. Aha, tamhle. Nice. Tak. Pevná ocel, sweet. Konciliéry, děkuju moc za 9 měsíců. Vítej zpátky. On si hezky tak pěkně dupne a tím mi zandá tyhle to ohnivý poškození. Vole, máš přijít ke mně, ty sráči. Do prdele, ty vole. Tady je další runa, ty vole. Tady někde musí být truhla s pečetěma, ne? Tady leci je, počká. No jasně, že tady je, vole. To říkám. Tady budem potřebovat krystal. Draugr? Kde? Aha. Ty jsou daleko teda. Víte, já můžu zaplatit donáte přes PayPal a kreditku to nechce. A když chci zaplatit něco jiného přes PayPal, tak to kreditku chce. Počká, já potřebuju... Krystal byl toho posledního světelného mostu? Jo. Teď potřebuju ještě tohle. Ty ale... Na prdel pozná středově! Jak to mám odevřít, když neznám? Jo, ono to je napsaný tady. BDB. Ne, BDR to vypadá. Že by. Já nevím, který ale, který bude první a který bude poslední. Tady je co jedna otáčička. Druhá byla tadyhle. Ale kde je třetí, jo? No tak tady bude tohle. A kde byla ještě ta poslední, ty vole? Nevidím. Jestli to bude někde tady v téhle stý... místnosti. Jo, tamhle už to vidím. Kurva, to je daleko. Heh, teďka to vám dohodím. Action is coming. Jen aktualizuju svůj narozeninový pitný režim, načnul jsem třetí Plzeň XD. Do píči!
Tak to ne, ty vole. Píčo, vole, úplně olympionik, kamaráde. Wow. Chlapci. Jako, sorry, ale ty vole, tohle to byla trefa normálně. Ty píčo, pogrsové hoši. Nádherná byla, kurva. Nádherná. Lak? Tak tvůj pomalý internet, to ne je můj. Arture, děkuji za 50, aktualizuji svůj narozeninový pitný režim. Načnu sem třetí Plzeň. OK, a nejsem na pivo, takže to nedocením. Buffyku, díky za 14 a je tak fo, díky za, nový to již právě sama. Maxi, díky za 50 korun. Já můžu zaplatit donate přes PayPal a kreditku to nechce, a když chci zaplatit něco jiného přes PayPal, tak to kreditku chce, plus help. No donate asi jdou, vole, jdou posílat to a bez kreditky, ale potřebuješ potom propojit si PayPal s kreditkou kvůli něčemu. Moment, jsem to ještě chtěl. Jo. Tohle. Potřebuju krystal. Protože se streamujeme 2,5 hodiny, to mě poserve, u téhle z té hry to neskutečně ubíhá, ve. Stěčere. Víte co, čas vám ubíhá rychle, když se dobře bavíte, takže jak dlouho vám připadá, že streamujeme? Zase někdy jukebox? Nevím, s těma novýma pravidlama Twitche se mi moc nechce dělat. Teď by to musel být jaký jukebox, kdybych do toho kecal do těch songů, takže... Deset hodin? Což je kurva. Boy, over here. Yes, sir. Streamuješ 2,5 hodiny a hraješ sotva hodinu? Ale píču. Action is coming. Ahoj, tohle jsem ti chtěl poslat už včera, ale bohužel no, takže to posílám až teď, pěta. Meme, co jsem vytvořil po tom, co jsem si četl komentáře pod prvním dílem tvé série. Aglov. To je ono, podrazit nohu, trefit hlavu, silnější úder. Pěkný. Tak. Sargy, děkuju za druhý měsíc, vítej zpátky, děkuju moc za dva. Červ, nepoužívejte na mém kanále ten sleeping emote, ok? Jsem ho tady vytvořil proto, abyste s tím šli spamovat jiný kanály, ne mě? Jacobe, díky za 50, tohle jsem ti chtěl poslat už včera, ale bohužel, takže to posílám až teďko, je to mím, co jsem vytvořil, potom jsem si četl komentáře pod prvním dílem tvé série na God of War. Ukáž. Facepalm. Když si plebs myslí, že Loki je Thorův bratr. Hahaha. No, byl adoptovaný, no. No, to uvidíme, jako Thor tady byl zmiňovaný, Loki myslím, že ještě nebyl. A prdel pozná středověk. To se uvidí, jaký lore tady bude mít Loki. Kovinko, děkuju za úplně novýho saba, vítej tady, děkuju moc za podporu večerních streamů. Když tady je zase mrtvo. Action is coming. Nevím, jestli je toto dostačující donáte částka pro vznešení takové prosby. Ale nemohl bys zvážit zařazení tohoto mezi donáte soundy. A když tak humor nechám na tebe, toto si v hlavě říká, zde doplní tě. Kaž mi to, co jsi poslal. Tohle má být zařazený do donate soundu, čere, jo? Oh, byl jsem u toho, když se holky bavily, s kým by se tak nejradši v raní rose brodili. První řekla, hele, ten má hezký tělo, to moje mladý svěží by takový nějaký chtělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly, jenom si představ, kdyby tě do náručí vzali. Ten musí být můj, to je prostě daný, no podívej se, jak to má vyrýsovaný. Ne, to nebylo o mně, to nemá cenu. Mě říkali kulturista z Madhausenu. O jednu takovou holku chtěl jsem vážně usilovat. Víte, co mi řekla? No měl bys radši posilovat. Leošek, ty vole. 2018 edice, no. Wow. Dobře, ale teďko vážně, co si poslal. Bůh Keku, díky za 166 korun. Měl bys zvážit zařazení tohohle donatu, teda tohohle mezi donate soundy. Toto si vele říká, zde doplňte. African Migrants Money. Vůbec, že tam bude slovo na N.
Pozdá! Money! Pozdá! Money! Takže to je donate sound afrických migrantů, jak řvou, že chtějí prachy. Action is coming. Ono jde o to, že Loki byl nepokrevní bratr Odina, ne Thora. No takhle, podle oficiálního loru, podle Marvel loru byl adoptovaný, jasný.